Zdarec šampionky a šampioni, tak to máme za sebou. Pro Motor sezona skončila ve čtvrtfinále po 7-zápasové bitvě s Třincem. Jak se série vyvíjela z našeho pohledu a jak vnímáme celou sezonu jako celek. Na to se podíváme v novém dílu Šampion podcastu. Za mikrofonem se hlásí Tomáš David a já tady vítám Voka. Čau Voko. Čau, ahoj, zdravím vás. Je tady s náma taky Vojta. Ahoj Vojto. Ahoj, zdravím všechny. A nechybí ani Jirka. Zdarec Jirko. Ahoj kluci, zdravím posluchače. Tak jo, sezona nám skončila. Vypadli jsme ve čtvrtfinále. Celkově jsme se umístili na 6. místě po tom, co jsme vypadli po 7-zápasové bitvě s Třincem. Ta série, jenom pro připomenutí rychle, se vyvíjela tak, že jsme první 3 zápasy prohráli, potom jsme ty následující 3 utkání zase vyhráli a hrozně jsme se zvedli, ale ten 7. zápas potom v Polsku nevyšel. Tak jak tu sérii vnímáte? Pojďme si ji nějakým způsobem zanalyzovat a shrnout. Tak já bych to rozdělil do jednotlivých 2 zápasů. Ty první 2 v Třinci to byly od nás úplně zbytečně ustrašený výkony, kdy jsme se báli furt nějakého vyloučení a myslím si, že nám to ubralo na takový tý šťávě tý bojovnosti toho playoff, kdy tam musí být trošku nějaký emoce, nějaký to dohrávání, kterými jsme tam vůbec neměli. I takový ty postrkávání před bránou, který jsme pak konečně aplikovali v tom 3., 4. utkání, tak to mi tam hrozně moc chybělo v tom Třinci. Mysleli jsme si, že dokážeme uhrát tou hrou, co hrajou oni, to znamená velmi kvalitní obranou, vyndávání puku z pásma, ale prostě oni to mají tak propracovaný, že tam jakmile nám dali ten první gol, tak my jsme se kromě té závěrečné schrumáže vůbec ničemu nedostali. Bohužel ani v tom druhém zápase jsme nezměnili toho tolik, jak bychom asi potřebovali, furt prostě jakmile Třinec se dostane do vedení, tak je strašně těžký s ním hrát, což se opět potvrdilo. Pak přišel ten 3. domácí zápas, který se měl nejspíš vyhrát, bohužel naší neskušeností, nebo nevím, jak bych to nazval, prostě zbytečný respekt z Třince, kdy jsme ve 3. třetině opět si nechali dát takový prostě zbytečný gol, který jako nemusel přijít, si myslím. Pak ten rozhodující gol Třince, co dal Hudáček, tak ten si myslím, že nemusel přijít, tam to byla prostě takový opět šťastný odraz. Ten závěrečný tlak jako dobrý, ale prostě opět se ukázalo, že jakmile Třinec vede, tak ve 3. zápase po sobě to potvrdilo, že je to téměř nemožný mu ten gol střelit a vyrovnat. Pak přišel 4. zápas, kdy Třinec, nevím, mi přišlo, že snad hlavě si myslel, že už je to vyhraný. My jsme k tomu přistoupili ještě líp než v tom 3. zápase a zaslouženě jsme ten zápas vyhráli. Pak přišel 5. zápas, kde já osobně jsem čekal, že to Třinec ukončí, protože i můj tip byl 4-1 pro Třinec. Ale první 2/3 byl od nás naprosto neuvěřitelný výkon, kdy jsme prostě hráli to, co Třinec vlastně hraje většinou ten svůj hokej, tak to jsme hráli my. Pak úplně zbytečná ztráta, šílený nástup do 3. třetiny, hned při první střídání dostaneme gól a už se to opět vezlo. Tam naštěstí samozřejmě nevyužili tu přesilovku 5-3, kterou odehráli šíleně. A pak my z druhé střely na bránu jsme dali rozhodující gól. Tam jsem tomu začal věřit, že bychom to mohli fakt dokonce otočit. A 6. zápas mě v tom potvrdil, tuhle tu myšlenku, protože pro mě osobně to byl asi nejlepší výkon Motoru, jaký jsem kdy viděl. Protože to, jakým způsobem jsme hráli, to, jak jsme napadali, to, jak jsme vyndavali puky z obraného pásma, to, jak jsme přehrávali mistra 4-násobního, bylo něco neuvěřitelného a moc hráčům za tu podívanou děkuju, protože to byl opravdu skvělý výkon, který jim po zásluze a tribuny odvděčili se těma třeba 3 minuty před koncem už potleskem. No a pak 7. zápas, tam opět bylo jasný, že nebo jasný. Očekávalo se, že kdo dá první gól, vyhraje jako v celé té sérii a bohužel to bylo 5-3, klasicky jako úplně jako v prvním zápase, kdy nahození od modrý teč, dorážka do prázdní brány, s tím prostě gólman nemůže nic udělat. My jsme v té 3. třetině hráli už bohužel asi bez dostatku fyzických sil, protože tam my jsme nedokázali nic předvést, tam jsme měli snad 1 střelu, celkově snad 10 střel za zápas, to je prostě bohužel strašně málo. A jenom to bylo čekání, kdy Třinec ten gol vstřelí.
No, já souhlasím s Vojtou, že ty první dva zápasy, no, minimálně ten první mi to přišlo, já jsem tam i byl teda shodou okolností u toho prvního zápasu a přišlo mi to takový, že jsme jako moc nevěděli, co hrát na ten Třinec, bylo to taky jako trochu ustrašený, ale ta šance na to prostě to tam nějakým způsobem zlomit tam byla, ten puk tam několikrát poskakoval okolo tyčky na brankový čáře, pak ten závěrečný závar před tou jejich brankou, tam prostě chybělo málo, že jo, i v těch pohledech ze zhora bylo vidět, že to stačilo jenom líp trefit a byl by to gol. Prostě myslím si, že i ten druhý zápas v tom Třinci, jak už to bylo lepší, ale tam prostě bohužel Michal Gulaši si nevybral úplně dobrý den, protože byl u těch dvou gólů, si myslím jasně jako jeho chyba. Určitě ten druhý gól, kdy prostě tam byl jenom v roli diváka místo toho, aby to tam nějakým způsobem odbránil. Jo, a ty domácí zápasy prostě jako ta cesta vedla opravdu přes to vyhrát všechno doma a vyhrát jeden u nich, že jo. Prostě my bohužel ten jeden zápas doma prohráli a myslím si, že zase oni měli jako víceméně ty první tři zápasy za mě hroznou dávku štěstí, kdy se jim to tam jako dobře se to odráželo jim, kdy prostě, že jo, ten gól, který dostali jsme na 3-1 doma, tak to bylo prostě odraz od Guliho hokejky a prostě tam ten puk letěl 2 metry vedle brány, skončilo to ve vinglu. No a od toho čtvrtého zápasu si myslím, že prostě z nás spadl úplně nějaký tlak a bylo to na těch hráčích vidět. Bylo to prostě, jak oni říkali, že chtěli nejdřív prostě ještě z Dotřince vyhrát aspoň jeden zápas, pak to chtěli vrátit do Budějic. A ten šestý zápas to bylo fakt teda jako něco úplně neskutečného, kdy ta atmosféra, prostě ta euforie, jo. Je to prostě škoda, že se to nepovedlo v tom sedmém zápase zlomit, ale zase my prostě u nich odehráli 4 zápasy a ve 3 jsme nebyli schopni dát gól, jo. A s tím se prostě těžko vyhrává kor na takovým soupeřem, jako je Třinec. Ve všech těch sériích vlastně vyhrál ten tým, který dal ten první gól, což si myslím, že bylo strašně důležitý právě v tom 6. zápase, že vlastně oni zkusili po 2 prohrách v řadě tam dát Kacetla, i když vlastně jako Marek Mazanec vychytal 3-0 v té sérii, tak vlastně, že jo, první střela, co tam letí a nějak to tam zaplavem a dostane gól, což bylo prostě strašně důležitý a myslím si, že to jako úplně z toho týmu jako schodilo veškerý nějaký pochybnosti, veškerý tlak a naopak si myslím, že Třinec byl v tu dobu hodně pod tlakem, že jako už zase prohrávali, jo, nemohli hrát tu svoji hru, kdy prostě hodně bránějí a my jsme ho odehráli, jako to byl fakt asi, jak říkal Vojta, nejlepší zápas, co se tu letos odehrál, jo, takže jako musím říct, že já jsem rád, co tady prostě ty hráči pro nás udělali, myslím si, že zasloužej opravdu pochvalu, já myslím si, že tady vůbec nemá cenu nějak kritizovat nebo něco, prostě myslím si, že jako vrátit se ze série 3-0, jsme teprve 4. tým, kterýmu se to v extralize povedlo, vrátit se v sérii, kde prohráváš 3-0, takže jako těm klukům patří obrovský respekt, protože tohle prostě jako je strašně těžký a že to nevyšlo v tom 7. zápase, prostě zatím se to nepovedlo ani těm 3 týmům před náma, je to extrémně těžký, ještě když to hraješ venku v tom Třinci, tak prostě bohužel nedá se nic dělat, ale myslím si, že ten tým z tohohle může hrozně těžit, protože by se neměl moc změnit, tak z toho můžeme hrozně těžit příští rok a myslím si, že příští rok klidně můžeme, pokud prostě všechno si se nebudou zranění a tak dále, to už prostě neovlivníš, tak můžeme být klidně i černý kůň té soutěže. No tak kluci to zase shrnuli asi, tak k tomu už není moc co říct, jenom amen, jako vždycky, ale já to se na to koukám jako celkově na tu sérii, prostě to bylo něco neuvěřitelného. Ze 3-0 to vlastně otočit na 3-3, zase nás to tady obrovsky vtáhlo, prostě já si nepamatuju, když jsem byl zase zapálený takhle do toho hokeje, když jsme srovnali na 3-3 tu sérii, tak tady prostě celé město zase se ukázalo, že jsme město hokeje a celé město tím žilo a kam jsem přijel, všude se řešil jenom hokej, že jo. Hlavně mezi těma lidma, co se známe, jakože fandíme tomu hokeji, tak se neřešilo nic jiného, jak dopadne ten 7. zápas, jak ten motor, jak to udělali skvěle, takže tady do toho bylo zase zapojené celé město. Dokonce se udělala velkoplošná obrazovka na náměstí, kam i přes to počasí přišlo prostě úplně mraky lidí, takže to zase ukázalo, jak to tady tím hokejem žilo a prostě zase nás to vtáhlo perfektně, bylo to úplně super atmosféra. Ten 6. zápas, to bylo prostě něco neuvěřitelného. Já teda chci poděkovat ještě jednou zpětně komediantovi Daňovi, protože si myslím, že tam to byla taky velká, jako ten nám hodně pomohl v tom, že ten nás vlastně nakop tím, jak to tam simulovala, co tam předváděl za divadla, tak tam si myslím, že to nás hodně nakoplo, jako i motoráky, i diváky vlastně k fandění a hráče, aby prostě líp hráli, nebo já nevím, prostě mi se mi zdálo, že to nám hodně pomohlo, tenhle moment.
Tam nebudu se vyjadřovat asi ani ke Štenclíkovo zase stopce na jeden zápas, prostě já nevím, no. Ten Lučík by mě měl za mě skončit, protože tohle už není podle mě k tomu, ten si tam fakt z toho dělá úplný teatr. Ale zase říkám, no, všechno nás to nakoplo, spojilo, ukázalo se zase, jak se tady fadilo ten šestý zápas, to já myslím, že praskne ta hala, jo, to bylo fakt neuvěřitelný a prostě chci těm hráčům prostě za tuto sérii fakt jako poděkovat, protože zase to byl takovej krásný hokejový zážitek, kvůli čemu na ten hokej vlastně chodíme. A vtáhlo nás to všechny a prostě jsme se těšili všichni nervózní, že jo, jak to dopadne ten sedmý zápas. Bohužel teda musím říct, že ten sedmý zápas jsme si teda absolutně neškrtli, což je velká škoda, protože jako ta... Pro nás, pro fanoušky, i pro ty hráče, prostě škoda, že to nebyl jakoby lepší, vyrovnanější zápas. Jo? Sice to skončilo se tím jejich výsledkem 2-0, ale prostě byla otázka času, kdy budeme inkasovat prostě ten gól, protože my jsme se prakticky k ničemu nezmohli. Bylo tam nějakých 10 střel na bránu, že jo, za ten zápas prostě, tak to, ten sedmý zápas, jako to očekávání, když jsme to vyrovnali, bylo veliký, ale nakonec to kluci bohužel nesplnili, ale prostě my jsme na ně hrdí i tak, protože tu sérii zvrátili úplně neuvěřitelným způsobem proti Třinci, který má 4 tituly v řadě, že jo. Takže nás to zase do toho hokeje vtáhlo a už se zase budeme těšit na další sezónu. No, sluší se klukům akorát poděkovat i divákům, protože jsme všichni fandili jako na plný pecky a bylo to na tom staďáku znát. A myslím si, že jsme je hodně doma táhli dopředu, ty hráče, takže já to jako samozřejmě jsem z toho ještě trošku teď smutný, ale prostě je to hokej, je to sport, ale ty kluci to nevzdali za stavu 3-0, dali do toho všechno, prostě otočka nádherná, nakonec to bylo obrovský drama, takže z diváckého pohledu prostě to nejlepší, co mohlo být, takže kluci díky, no. Ale i v tom sedmém zápase, že jo, tam byla Guliho střela těsně vedle hned někdy na začátku zápasu. Jo, břevno jsme tam dali. Břevno Kubíka, takže tam jako prostě ta šance, jako bylo to vždycky o tom jednom gólu, všechny ty zápasy v té sérii. A já ještě jako taky nechápu k tomu Štenclovi prostě, já jako podle mě rozhodčí třeba letos v tom playoff, co jsem viděl naší sérii, ale i třeba nějaký jiný série, tak jako rozhodčí to podle mě letos playoff fakt úplně neskutečný, pískají fakt dobře. Byli jediný s čím jakoby asi nesouhlasím u nás, furt jako nechápu, proč dali Ordošovi za to podkopnutí, ale to už je prostě jedno, ale oni podle mě úplně správně vyhodnotili, že to vůbec nic přece nebylo od toho Štencla, jako takových prostě potáhnutí za nohu je tam v těch zápasech X a prostě zase jako proč má disciplinárka potřebu vstupovat do té série tím, že ti vyndá jednoho hráče, to nechápu v kontextu toho, že po šestém zápase Vožuch udělal úplně to samý, co udělal předloni Guli Tomáškovi, Guli dostal zápas, Vožuch ani to neskoumali, to já tomu jako fakt nerozumím, proč to, tak jako buď ta disciplinárka do toho nemá vůbec líst, nebo jenom fakt dovražd, a jakože v playoff zatím za stolik zákroků, který by byly na nějaký dlouhý tresty, nebylo, to nesouhlasím ani s tím, že Flynn prostě dostal 4 zápasy, to ať se na někdo nezlobí, ale jestli si hráč potřebuje zastavovat 2 metry od mantinu a předklánět se, tak se za to, že jde na nosítkách, může trochu sám, když tě sundá někdo, kdo má o hlavu míň a o 20 kilo míň. A prostě nevím, jako nechápu to ještě, když se pak dá do kontextu, kolik tady padlo trestů od začátku ledna, jakoby disciplinárních, a kolik jich padlo v NHL od začátku NHL, s tím, že v NHL je nějakých 40 zápasů pro toho Vola, co tam sázel na své zápasy, a 2 zápasy pro Tortorellu, tak to je opravdu jako úplný úlet, že tam je, že tady dnes máme za 2,5 měsíce nebo za 3 měsíce, tady máme 3x víc trestů disciplinárních, než je v NHL, kde je o 2, kde je o 18 týmu víc, jako sorry, ale tohle to je opravdu úlet a jako nechápu to a ten Ujčík, nechápu, proč tam je a nechápu, proč se to tam ty kluby drží, každý rok si na to ty kluby stěžujou, stejně se ho tam znova zvolej, jako tohle je opravdu... Nehledě ještě v kontextu toho, že to byl vlastně v tu dobu, je to náš teď elitní back, že jo, Štencel, takže to je opravdu jako dost hrubý ovlivnění a ty rozhodčí to koumesili, ne? No, jasně, rozhodčí tam. 5 minut koukali a dali mu dvojku. Rozhodčí to koumali, dali to jako sekání dvojku a on si to překvalifikoval jako píchnutí, ale to přece, tohle přece není píchnutí. Takhle. No. Viděli jsme to všichni, ale jako bavíme se tady o Ujčíkovi prostě snad každou epizodu, ne, jako maximálně každou druhou a prostě
mně se to nelíbí, jak to dělá. Nikdo vlastně v tom ne, nikdo se v tom neorientuje. On prostě, jak se už koluje po internetu, že on vlastně má kolo štěstí a tahá si ty tresty z klobouku, jak se mu to zlíbí, tak, tak si myslím, že to je a prostě měl by to tam opustit. To už tím bych jako s Účíkem nějak skončil, protože budeme se hlavně bavit o motoru, teď si nebudeme kazit náladu tímhletím šaškem. Jo. Já bych souhlasil s Jirkou, že rozhodčí mi přijdou, že pískají výborně. A pak nepochopím to, jak prostě přijde disciplinárka a vlastně tu jejich práci schodí tím, že jo, vy jste to sice zkoumali 5 minut na videu, ale my jsme tam našli něco jiného, takže vlastně to byste ho měli vyloučit na 5 minut plus do konce, protože zapíchnutí holí je 5 plus do konce. Rozhodčí to vyhodnotí jinak, disciplinárka z nepochopitelných důvodů už ten stav vyřadí na jeden zápas, to jako... To, tam na tom zůstává rozum stát, protože to, nevím, jak si tohle vysvětlit, jakože to někoho vůbec napadne. A 10% trest, 10% splatu pro daně, a to je další výsměch, protože to, co tam předved před bránou s Vopelkou, to je jako, to ať se nám jinou nezlobí, ale za tohle nemůže dostat takhle směšnou pokutu hráčího formátu. Akor, když to ještě jako je opakovaný, jo? To herectví jeho, jo. A on tam těch hereckých výkonů to nebyl jeden, jo. No to... Tak mu měli dát 30% aspoň, no. Jo. Že ten tam simuloval 3x minimálně. No tam bylo, že jo, ještě než ho trefil ten Vopelka, že jo, jak tam k němu někdo přijel ze zadu, dal mu do tý a on jo. Tam hodí hlavu, jak kdyby dostal, ale to nebylo, jako kdo to viděl v opakovaném záběru. A teď si to dělal srandu, že jo, David Novotný, že by ho nevzal ani do divadla, já, ten herec, že to přece, že protože tohle, že to není ani hraní, že to je ostuda, no, to je, jako nevím, jako tam mu to říkal Kondel v tom jednom předu, já jsem si to pak zpětně pouštěl některý ty segmenty přesou tu a Kondel se ho tam ptal, jako jestli to má zapotřebí takový hráč, no, ne, jako nerozumím tomu, i Smoleňák teď říkal v posledních bombách tyči, že je tím daně jako známý, že je to takovejhle jakoby herec, ale nevím, jako já chápu, že se za simulování jakoby nedávají tresty jakoby na zápas stop, ale já pak prostě, jako když vidíš, za co on dostane, že on dostane simulování, ale že ten se dostane zápas, tak já tomu jako fakt nerozumím, kde je tady nějaká spravedlnost. On měl dostat 10%, že ten se neměl dostat nic, to ať se na mě jako nikdo nezlobí a hotovo. No hlavně já bych tohle zpřísnil u těch hráčů, u kterých se to opakuje, jako ta recivída, prostě já jako tohle to může hrubě ovlivnit ten zápas, kor v playoff. A prostě 3x tam simuloval, tak dostane 30% minimálně, nebo já nevím co, nebo taky zápas stopku, že jo. A hlavně rozhodčí, že jo, proč mu nedají jakoby trest za simulování, když on tam takhle jako padá. A, no, nevím. Jako nevím, tak dáme se to, jako tady se dávají tresty za simulování, když někdo podrazí a někdo tomu přidá, tak za to se to dá. Je to vzájemné vyloučení, ale tady, když on jako si tam říká o to brečí tam, tak má dostat taky, že jo. Já když to jako vidím takhle zpětně, tak on nám vlastně pomohl, jo. Nás to prostě nakoplo, jak na tribunách, tak ty hráči, a pak jsme začali hrát ještě mnohem líp, se mi zdá, i líp se fandilo, takže on nám svým způsobem pomohl, ale prostě tohle absolutně není fair play a prostě nevím, no, tybo, jako já vím, že jde tam o velký prachy a všechno možný, ale trošku to fair play by se mělo zachovávat a tohle to je prostě neskutečný a on dostal z Pražínu vlastně všude možně po internetu a řešil se ten daň jako naprosto všude, že tohle to byla simulace neskutečná, no. Takže tak říkám, no, 10% splatu, i když on třeba bere 500 000, je to 50 000, není to málo, ale prostě pokud je to opakovaný, tak bych mu dal klidně 20% a 3 zápasy stopku, aby si to prostě už příště rozmyslel. Jo. Já mě by teda ještě zajímalo třeba, co mu na to řekli hráči v kabině, protože tohle podle mě jako si vyslechy něco podle mě v kabině Třince, jo. Teď jako tohle to přece hokej nepatří, ne? Tohle je trošku do jiného sportu, takovýhle divadlo. No tak jim je to asi jedno, tak dejme... No to si nemyslím, taková brána. Nebo... Těžko říct, ale byla to taková... Tak to neudělal. Ale jinak se to hrálo jako docela ve fair play duchu. Samozřejmě s počtem zápasů se to trošku přitvrzovalo, samozřejmě byly tam větší emoce a tohle, ale všechno to bylo jako žádný zákeřnosti. A tohle to byla jediná taková velká kaňka od toho Třince, ten Daňo, jakože tady předváděl tohleto divadílko, to jako to bylo přes čáru. No, no tak to vlastně říkali trenér Moták, že tam vlastně nebyl žádný zákeřný faul, tam nebyl nikde, jakože bys viděl útok na koleno. Ani já jsem tady jako říkal, že nechal, protože dostal vožení lék, ale tam taky nebyl jako úmysl trefit do úderu hokejkou do zubu, jo. To prostě bylo to, že se mu to svezlo, ale jako byla to dobrá série, si myslím, a většinou tak jako když jsme někým vždycky hrají tu sérii, tak je tam pak ta nenávist a já to tady vůči tomu Třinci ani jakoby nemám, že jo, no. Tak Daňo si to tady vystehne v prvním zápase příští rok a pak už to taky nikdo nebude podle mě řešit, a, ale je fakt, že ta série byla taková jako docela umírněná, ale byl to jako dobrý hokej na to, že to ty
ty experti typovali, že to bude nejjasnější série a nejméně zajímavá, tak jsme hráli nejdíl. Myslím si, že to bylo i dost zajímavý, pak to tady všichni řešili, jestli uděláme 7. zápas nebo neuděláme 7. zápas, proč jsme tak úspěšní. Takže já si myslím, jak říkám ještě jednou, určitě celému tomu týmu od trenérů přes kustody až po posledního hráče, prostě velký respekt za to, že jste to dotáhli do toho 7. zápasu, protože to se jako fakt jen tak někomu nepovede z 3-0 to dotáhnout do toho 7. A jak říkám, myslím si, že ani v tom 7. prostě bylo to o pár milimetrech, centimetrech a mohli jsme postoupit klidně, přepsat tu historii, ale teď už je to jedno, jak říkám, já jsem jako pyšnej na ten tým, co prostě dokázal. Já s tebou souhlasím a hlavně jsme zavřeli všem hubu docela, nebo dost těm expertům rádoby, který nás jako typovali 4-0, že jo, tohle to. Sami jsme před sérií asi nečekali, že to bude až takovýhle drama, takže a vlastně tím se změnil i celkovej dojem na tu sezónu, že jo, protože kdyby jsme s nima vypadli 4-1, tak z toho rozhodně nemáme takovej dobrý pocit, jako teď, když jsme s nima vypadli fakt po boji 4-3, že jo. Takže celkově to změnilo ten pocit z té sezóny, že vlastně je to dobrý pocit máme, že ta sezóna byla vlastně skvělá, takže je to super. Ještě jsem chtěl jenom k tomu, že mě překvapilo, že Vožuch, že to takhle jako mě normálně potom připadalo, že ten asi zapomněl, kdo ho poslal do takhle velkého hokeje. Možná to bylo vyhecovaný tím, jak tady hrál, nevím, jo, to je jako můj pohled na věc, ale zdálo se mi, že byl až přemotivovaný, synovi zakázal fandit motoru, jo, takže to se mi taky moc nelíbilo, když jsem tohle slyšel, je to jeho věc, ale... Myslím, že jsi jenom dělal srandu. Tak, no, já si myslím, že to je sranda, já bych to zase nebral jako nějak dramaticky. Ne, já to říkal ze svého pohledu, takže mě to překvapilo, že Vožuch to až takhle jako žral, že jsem si úplně říkal, jako ten motor se nemá rád, nebo co, jo, tak... A byl jako hodně přimotivovaný, potom ten 6. zápas tam docela taky řádil, ten byl 3x vyloučený, že jo. Takže to jako moc nekousal, no. Což to je jedno, jako byla to série pěkná, takže to je jenom jako s Vožuchem jsem si tak jako můj pohled na věc, no. Vožuch hrál tak, jak proč ho tady máme všichni rádi, protože hrál tak, jak prostě jako tady se jo, vlastně vystřel do toho. Já jako myslím si, že hrál dobře a nám se povedlo tu jejich první lineu, vlastně Růža nám nedal jediný gol. A pak už to na něm bylo vidět, že je teda jako hrozně frustrovaný, že nedal jediný gol. Nedohrál ten 6. zápas, nedohrál. A jako já nevím, já bych Vožuchovi vůbec nic nevyčítal, jako je to jeho práce, takhle prostě a je to jako tak hrál, tak takhle pro toho tady mají všichni rádi, že? Protože takhle tady hrál za motor předloni a jako já ho mám furt jako oblíbenýho hráče a budu mu jako přát, aby se jim to povedlo klidně i ten titul i kvůli němu a hlavně mu budu přát, aby se dostal na mistrovství světa samozřejmě, ale jako nemyslím si, že by tu něco předvedl, něco jako neto, no. Dostal nějaký tresty, protože jako byla tam určitě ta přemotivovanost, to souhlasím, protože prostě neměli ty body, no. Tak to je jako logický a to byl třeba podle mě i ten důvod toho, proč jsme to dotáhli do toho 7. zápasu, že ve čtvrtém jsme rozhodili Daňa, celou sérii jsme jako prakticky podle mě rozhazovali tu první lineu, která prostě nebyla schopná se prosadit jinak než v přesilovkách a to byl podle mě i důvod, proč jsme to dotáhli až do toho 7. zápasu, protože jak říkám, ty největší hvězdy jsme dokázali dostat z té komfortní zóny a i proto se to prostě povedlo takhle. Ještě poslední, jsme zapomněli zmínit, jak frajeři přiletěli letadlem sem. Takže byla paráda, že jsme zase vyprovodili zase zpátky. O to jsme z toho měli samozřejmě větší radu, protože to se strašně řešilo, že oni přiletěli letadlem, tak ježišmarja, velká senzace. Tak jsme byli rádi, že jsme jim mohli na konci zařvat, už vám to letí vykurvej, takže to mě taky pobavilo, to jsem byl taky rád za to taky. No my jsme si pak dělali, že jo, srandu, když oni na 6. zápas letadlem, tak mi na 7. horký vzdušným balónem, že jo. Přesně. Z mýho pohledu prostě ten 6. zápas to byl snad nejlepší zápas, co jsem kdy na tribunách zažil za celý ty roky, co chodím. To byla neskutečná euforie, po tom 3. gólu to byla taková mela v tom kotli. To prostě kdo to nezažil, tak by neuvěřil. Ještě jsme neprobrali nějaký individuální výkony a statistiky. Hrachovina zachytal naprosto famózně tu sérii, jasně ukázal, že je brankář na playoff. Hrozně se mi líbil Štenclík, Doudera vzadu. Doudera byl prostě klíčová postava toho 5. zápasu, vepředu i vzadu vlastně. Pícha se konečně trefil. Takže i obránci se konečně trochu projevili. Gulaš, to je prostě pan kapitán, že jo? 2 vítězný góly. Jako k němu už jsme toho řekli tolik a víme o něm, že on dokáže
ty zápasy a ty série rozhodovat sám o sobě. Kondylík to playoff strašně prožíval, když jste viděli, jak slavil ty výhry a i Scotland, tak prostě pro něj to playoff bylo hrozně emotivní. No a Ordy už trochu hůř, ale jak se ukázalo, hrál se zraněním, takže nebyl tak dominantní jako v základní části, ale stejně si myslím, že hrál hodně dobře a v té první léně se nestratil. Tady začneme od toho Hrachoviny, tak ta série s Varama se hodně propílala, jak nás Hrachovina bude držet dál v zápasech proti Třinci. V tom třetím zápase si můžeme říct, že asi úplně nepodržel, ale jinak, když to vezmeme celkově, tak asi díky němu se šlo do toho sedmého zápasu vůbec, protože podle pokročilých statistik chytil 8 gólů nad očekávání, což je neuvěřitelný číslo na takhle málo zápasů. Tím musím říct, že i mě osobně překvapil trošku, že ukázal, že dokáže být tím pravým golmanem, ale bohužel on to nedokáže udržet celou sezonu. To za mě k Hrachovinovi. A za mě, pro mě osobně nejlepší hráč série byl, jak jsi říkal, Tome, Milan Doudera. To, co on zvládnul ubránit, to, co on tam zvládl rozehrávat, to je takhle komplexního beka jsem jako snad tady v motoru neviděl a absolutní majstrštyk vedení, že tohle hráče dokázali přivést. A nejlíp ještě dva podobné beky k němu přivést, tak věřím, že i ten titul jsme schopni odehrát, protože jeho, jakmile pošlete obránit oslabení nebo i na tu přesilovku, prostě jakoukoliv herní situaci, tak ji odehraje naprosto famózně, s minimem chyb. A tam, jak tuším ve čtvrtém zápase, tam dohnal Růžičku, když už jel skoro sám na bránu, tak úplně čistě ho odzbrojil, to byl prostě přesně ten Milan Doudera, který jako tady tohle celou sezonu předváděl. A pro mě je to nejlepší hráč asi jako letošního ročníku, který nebyl tolik vidět, tak jak by jako asi si zasloužil on sám. A pak když to ještě vezmu, já osobně pochválil Čendu Píchu, který se mi hodně líbil v té sérii a myslím si, že mu dost pomohlo, že hrál s Honzou Štenclem, protože jakmile měl k sobě někoho schopnějšího než ty obránce, který se mu tam točili během toho roku, tak ukázal, že je to stále ten back, který odcházel do Boleslavy a myslím si, že ještě může potvrdit ten růst. No k tomu Hráškovi, tady byly nějaké spekulace, neměl úplně nějakou zářivou formu. S tím Třincem se mu jako začala zvedat, ale já bych řekl, že to je taky hodně o tom, že s tím Třincem jsme museli hrát fakt odzadu. Takže prostě za dobrou obranou je dobrý brankář. Jo? Takže jak se zvednul výkon obrany, tak se samozřejmě zvednul i výkon Hráška, to si myslím, že mu taky hodně pomohlo. O jeho budoucnosti se tu ještě asi budeme bavit potom, ještě chvíli. Takže souhlasím s Vojtou, Doudera výborný, zvednul se Čenda, určitě se zvednul, ten byl taky hodně vidět. Kondel, prostě jak to prožíval, táhnul diváky po každém gólu, jel pod kotel jako burcovat ty diváky, takže prostě skvělý. A kapitán to táhnul jako kapitán, jo? Takže prostě tam není co, no, o čem. Trošku zmizel ten Ordy, ale on byl vlastně, nejdřív měl tu stopku a potom měl to zranění, takže to bylo asi hodně ovlivnění tím. Zdálo se mi, že trošku ušel s výkonem nahoru i Kubík, který jako trošku stagnoval potom kolem těch Vánoc, takže ten se mi taky docela líbil, byl víc vidět. Dal tam taky nějakýho góla, takže asi takhle, no, to je tak všechno, jako to bych vypíchl nejvíc, no. Ještě nesmíme zapomenout na Pecháčka. Jo, samozřejmě, no. Ten jo. Sice dal asi jeden gól, a ty nahrávky, asi Varum, přehled ale ve hře, že jo, no, tak to tam jako bylo hodně znát, no. Já jsem se bál, že teda po skoro celý sezóně něco nehrál, tak jsem teda od ní neočekával, že to bude až takhle super, takže samozřejmě velká pochvala i dětkovi Pecháčku, samozřejmě, to říkám ze srandy, jo, ale takže tak. Jo, ten Hrachovina, já jsem to říkal už v tom zápase posledním s Varama, že vlastně se mi tam líbil a že to byl takový ten Hrachovina, který bychom chtěli mít v té bráně a on kromě toho třetího zápasu, jak říkal Vojta, kde si prostě myslím, že to může jít drobety za ním, ta prohra, ale prostě on dostal, že jo, čtyřikrát jenom jeden gól, se mi zdá, jednou dva góly, jednou tři góly, jednou nevím, teď jsem se v tom zamotal, jednou tři, jednou, no to je jedno. To je jedno. Ale prostě chytal, že jo, fakt parádně,
Nemyslím si, že by to Vojta říkal těch 8 chycených gólů na to čekávání, takže asi nemyslím, že to bylo o tom, že jsme měli nějakou lepší obranu. Tam fakt byly zákroky, kdy tam prostě letěl, už prostě prázdná brána, on dobře si tam vybruslil slajdnu, pěkně to chytil a jako to prostě byl, že jo, ten Hrachovina, který tady byl předloni proti Pardubicím a Spartě, to jako opravdu se do toho dostal a byl konečně ten gólman, kterýho my tady potřebujeme a který jako on tady je, ale bohužel to bylo prostě jenom tady ten jeden a půl týdne, no. A k těm hráčům v poli, prostě bych se asi opakoval, jo. Myslím si, že z obránců tam vyloženě jako nikdo nepohořel, všichni hráli fakt jako dobře. Ondra Kachyňa tam měl podle mě dva zápasy, kdy byl nejnasazovanější, jo. Vy jste mluvili o tom Pecháčkovi, tak nějaký pátý nebo šestý zápas odehrál toho nejvíc útočníku, jo. To tady prostě jeli, že zase lidi potřebují být zajímavý, že si tady spekulace, jak jako prostě Pecháček bude končit kvůli tomu, že se nepohodl s Čiákem a je to zase, co to ukázalo, že jsou to kraviny tahaný prostě s prominutím z prdele, protože prostě v tom playoff ten prostor dostával, jo. A to, že je jako napsané jako třetí centrum, to je jako OK, ale chodí na ty důležitý herní situace a prostě co, my jsme to tady říkali, že jo, během té sezóny, když nehrál, že až se vrátí, že se rozehraje drobet a v tom playoff bude platný a prostě to ukázal třetí nejproduktivnější hráč náš, jo. Ty přihrávky, to prostě jako to musí člověkovi se líbit, jo. Tam i proti tomu Třinci se mu povedlo prostě ten cross přes celý to hřiště dát na toho Guliho, aby to bylo na střelu, jo. Bohužel tam to vychytal Mazanec, to bylo nějakým tom třetím nebo čtvrtým zápase u nás. A ten Kondel, to prostě on už jako jezdil si pod kotely během základní části a to prostě jako vidíš, tyhle, že to je opravdu jako srdcař, že ho to tady baví, že je rád, že tu hraje před rodinou, jo, prostě má tu plno kamarádu a to je prostě jako super, o to více mu třeba chce, jo, i proto se mi líbí třeba ta naše cesta, že hrajeme víc s Čechama než s cizincema jako jiný týmy, které prostě jako vidíš tady větší to zapálení pro to. A jako možná je škoda, ale na to se prostě nehraje, že nám chyběl skoro celou sérii Harris a víc celou sérii prostě Mickey Hovorka. Myslím si, že s nima to mohlo být ještě lepší. Třeba by se povedlo, třeba by jsme to jako urvali, jo, ale to je kdyby, na to se prostě nehraje. A jak říkám, prostě Guli, jak jste to říkali, my to tady říkáme celou sezonu, ale prostě zase se to jenom ukázalo. Taky si to prostě umí užít s těma lidma a jako líbí se mi ten jeho přístup, jeho letos, že opravdu to není. Že to, jako ne, že to je vidět, že hraje pro tým, že už jako nehraje na sebe, že to nemá zapotřebí a chce ten týmový úspěch a opravdu jako velký absolutorium tomuhle hráči a věřím tomu, že i když to má jenom do konce příští sezóny, že ještě bude aspoň dvakrát ještě, že prodlouží, pokud to tady bude prostě dobře nastavený a třeba by se konečně mohl taky povést mu ten titul tady udělat. Já teda musím ještě se vrátit k tomu Jáchymovi. To je prostě kluk, kterýho já jsem si fakt zamiloval od té doby, jako skoro co přišel, tak hned mě měl, protože jak svou hrou, jak prostě je na něm vidět, prostě že nic nevypustí, jak ho to baví, jak to prožívá, prostě hraje pro ten tým. A už jenom tím, že přišel do motoru, aniž by jako řešil nějaký jiný nabídky, prostě chtěl jít hlavně sem, tak ukázal, jaký je srdcař. A už jenom toto ukázalo a teď to ukázal znova na ledě a prostě to je hráč prostě, kterýho já jsem si zamiloval, musím říct, a prostě hrozně se mi ten kluk líbí, jak hraje, prostě jak se chová a je prostě fakt srdcař, je to na něm vidět a je to podle mě, nevím, jestli to budeme probírat, ale nejlepší hráč této sezóny je podle mě on. Jako, když to vezmu jako celek, jako příchod a všechno, jo, což to je jedno, to se k tomu ještě třeba vrátíme. Jo. Ale ještě co je jediný, bych jenom řekl, že trošku zklamání, je to asi tou nerozehraností nebo tohle z toho, ale měl tam zápas Štycháček jeden a jak asi nevím, no, tak to bylo podle mě, to, ten moc jako neukázal dobrý výkon za mě, byl tam vyloučený, že jo, a tomu se to moc nepovedlo. Myslím si, že to je tím, že jeho trenér nenasazoval moc v sezóně, tak ono potom, když skočíš do playoff, je to jiná rychlost, než si na to zvykne, že jo, je to prostě, není to trénink. Nicméně si myslím, že pro toho, i toho sedmýho beka, že by měl zapojovat častěji i v té sezóně, když prostě nejsou ty zápasy zas tak důležitý, ale právě potom nastanou tyhle situace, kdy musí naskočit proti Třinci a prostě nebylo to nic moc, no. A kdyby byl víc rozehraný, tak si myslím, že by tam nedělal takovýhle chyby. Nechci nikoho kritizovat po této fantastické sezóně, to jenom bylo to pro mě trošku zklamání, no. Bylo mi to až líto vůči němu, jakoby, jo.
No, my jsme v té sezóně těch Senubeků točili, že on tady byl v pořadí až 8, takže no, jako no, se tam kolikrát nedostal a já si, no tak jako prostě Davištích jako je 7. back, no to prostě tak jako je a právě si myslím, že tenhle ta série to i ukázala, že to jako už není na to, aby hrál v té první šestce. Jako jsem zvědavej, on tu má ještě na příští rok smlouvu, takže jsem zvědavej, jak to bude vypadat, jestli bude v obrážet hostování a prostě si to stáhneme až na playoff zase, kde jako bude na té střídačce, kdyby se něco stalo, ne, to předbíháme, ale ještě já třeba musím říct, že prostě jsem nějak jako zklamanej celkově asi z toho Dominika Simona, protože já nevím, no, jako jeden bod v playoff v 8 zápasech, jako je to blbý, já vím, že je blbý jako kritizovat tady ty hráče po této sezóně, ale jako asi jsem nepřišel prostě s tím, aby tu vode hrál půlku zápasu, jsem samozřejmě, jestli se s ním ta smlouva prodlužovat bude nebo ne, ale jako no uvidíme, jako zase říkám zklamání, no a pak jako ještě to korunoval v tom 7. zápase, kdy prostě minutu a půl do konce jako z nějaký přemíry, já nevím, no, prostě jako v útočném pásmu si to ten hráč jako musí prostě pohlídat, jako hráč jako je on, který odehrál, já nevím, nějakých přes 300, nějakých 6, nebo kolik, to prostě odehrál dost zápasů v NHL na to, aby jako věděl, že si musí dát prostě pozor v tom se, jo, a jako neříkám, že bychom to vyrovnali, že, ale minimálně nás připravil o tu šanci vůbec toho golmana odvolat a zkusit je tam zavřít a nějaký gol dát, no, takže... Já bych mu to vyloučení až tak jako nezazlíval, ale chápu, jak to myslíš, prostě to byla strašná kravina, ale naprosto s tebou souhlasím, vzal si mi ty slova z úst, protože pro mě je ten kluk největší zklamání téhle sezóny, protože a už jsem byl i alergický, když jsem pak na stadionu občas slýchal, ale on to má v ruce, on tam má občas tu geniální nahrávku, jako pardon, ale od hráče je hok formátu, takovouhle práci očekávám jako každý zápas minimálně několikrát, ale to bylo... On tam měl jeden záblesk za pár zápasů, ale jako, nevím, prostě teď třeba v tom playoff měl druhou lineu, měl šanci jako pozvednout, protože tam měl k sobě mladý kluky Berio s Příkrou a on tam neudělal absolutně nic mezi nimi a prostě, jak říkali, tam měl jeden bod v playoff a to byla ještě nahrávka do prázdní brány s Varama, jako to, nebo s Třincem, pardon. Od hráče, jako je on, jsme čekali, že bude... Buď, když ne rozdílovej, takže prostě pomůže tomu Gulimu s Ordym nebo Kondalem a on tu produktivitu jako vůbec nepodpořil. A jak říkali, jestli se bude řešit jeho prodloužení smlouvy, tak za mě jako jednoznačně ne. Já bych to tak černě neviděl zase úplně, jako ano, souhlasím s váma teda naprosto, že to je největší zklamání ze všech příchodů. Čekal jsem od něj prakticky nejvíc a předved nejmíň. Od, když jsem viděl ty přípravné zápasy, on fakt šikovný je, jako jo. Ale ty jsi na to alergický, tak já to tu radši říkat nebudu, ale já mám to samý, prostě občas předvede úplně genialitu, že člověk čumí, jenom je škoda, že to předvede opravdu jenom občas a že to jako není, že to není furt. Říkám, jako očekával jsem od něj víc, ale že bych se ho potřeboval zase za každou cenu zbavit, no, jako takhle, kdyby odešel, tak to asi zas tak jako řešit nebudem, že bychom z toho byli nějak strašně smutní, nebo jako kdyby odešel, já nevím, Ordy nebo Kondel, tak to bychom tak asi jako neřešili, kdyby odešel on, ale zase si myslím, že prostě já furt mám pocit, že v něm něco je, jak říká, že to slýcháváš na té zbytku tribuny a furt jako jsem, furt si ještě myslím, že měl teda dost času celou sezónu to jako předvést, jo, ale furt si myslím, že ještě jako předvede víc, i když to už by možná udělal, nevím, těžko říct, no. Takže já bych jako k němu až tak kritický nebyl, ale rozumím tomu, že určitě je to největší zklamání ze všech letošních příchodů, podle mě, no. Já s tou Vokou souhlasím taky, to nevidím tak černě, on tam má ty světlý okamžiky a měl 17 bodů, což... Jasně, jako na hráče jeho formátu je málo. Na druhou stranu, hele, nevíme, celou sezónu se tak nějak potýkal s nějakýma zraněníma, třeba byl prostě taky omezený a nemohl hrát úplně naplno, takže do toho nevidíme, odehrál, že ho 39 zápasů v základní části. Ale jo, jako taky jsem od něj čekal víc. A jak říká Voko, jako neviděl bych to až tak zle s ním. Prostě ty okamžiky svoje tam taky měl. Já bych se k tomu vrátil asi až u těch spekulací, až jestli tam budeme probírat hráče, co mají, co jim končí smlouva, tak já potom se k tomu ještě vrátím. Teď to nebudu prodlužovat.
Když už jsme, my už jsme se tady trošičku v těch individuálních výkonech vrtali, ale když vezmeme celou tu sezónu, včetně základní části, včetně playoff, koho byste viděli jako našeho nejlepšího hráče? Pokud ty už si to tady trochu zmiňoval, tak pojď začít. Helejte, my jsme se před epizodou, že se o tom budeme bavit, tak jsem nad tím trošku přemýšlel. Jako my jsme měli strašně dobrý příchody od toho vedení, to prostě letos bylo jako fakt bomba. Podle mě, co přivedli, to bylo jako, všichni ukázali jako obrovskou kvalitu. Takže jako rozhodně se mezi Ordym, Harrisem, Gulim a prostě Kondylíkem, jako to je fakt hodně těžký. Ale jako, když už bych opravdu musel jednoho vybrat, tak prostě Kondel, no, jak jsem to tu říkal. Ten prostě to bylo, a řeší ho i celá jako liga, ta odborná veřejnost, hodně se o něm mluví. Nevím, co by se muselo stát, aby ho nepozvali do reprezentace, to už jako fakt tam, fakt si myslím, že tam má hodně nakročeno. Jenže teď už jak se blíží mistrovství světa, tak jak to, bude to těžký, aby se tam jako dostal na to mistrovství, ale rozhodně si zaslouží reprezentaci. A už tím svým přístupem a prostě přínosem pro ten tým, tak si myslím, že za mě letošní nejlepší hráč je Kondel, ale nechci zapomenout ani na Guliho, který to prostě zase jako kapitán brutálně táhnul. A tu roli, že už nemá takový ice time, jako měl třeba loni před loni, a vzal to naprosto skvěle a díky tomu jako tomu přistupoval, díky tomu jako ten tým zase dotáh, kam dotáh jako kapitán v playoff, důležitý góly, že jo, prostě taky je to srdcař velký, takže Guli, Kondel, nechtěl bych zapomenout samozřejmě ani na Ordyho, který prostě super sezónu předvedl, 4 góly v oslabení, taky skvělý hráč, jo. Teď to playoff tomu trošku uniklo díky tomu trestu a tomu zranění, ale jako tu základní sezónu vlastně náš nejlepší hráč, dá se říct, skvělej. Adam Kubík, ten zase přišel skvěle, se tu prezentoval na začátku sezóny, pak po té repre to trošku šlo dolů, teď se mi zase zdálo, že zase hrál dobře v tom playoff, ale říkám, abych to tady přikryl, hrozně vylítnul, jo, taky ho nemůžu zapomenout, Berry, že jo, prostě jako všichni hráči letos vylítli a všechny příchody byly hlavně skvělý, bych řekl. Až jsme se bavili o tom Dominikovi, že to, o to jsme čekali víc od Simona, ale jinak říkám, hele, abych to zkrátil, prostě já říkám Kondela. Jestli mám říct jedno jméno, tak říkám Kondela, no. Já jenom toho Kondelíka, já teda jako věřím, že prostě na tu repre minimálně na kem pojede, ale já věřím, že pojede na mistrovství světa, protože mi prostě těch centrů, jako je on, který jsou velký, ještě umějí bruslit, jako ho nedostal nikdo od puku v rohu, jo, za mantinelem. Když to ožucha tam pojede. Tak to je něco jiný, to je jiný tenhle, ale tak jako jasně, že jo, protože tak ten, jestli bude hrát v finále, může se zranit nebo to, ale jako podle mě by měli si na to mistrovství světa, je teda vtipný, že když jsme s ním dělali rozhovor, tak on říkal, že řešil, že chtěl reprezentovat Německo, a já jsem si z něj dělal srandu, že pojede na mistrovství za Čechy a jako věřím tomu, že k tomu má jako dobře nakročeno. Uvidíme samozřejmě, kdo přijde do toho kempu, kdo vypadne FNAL, což to taky samozřejmě strašně ovlivní, ale věřím tomu, že tam bude. No a jako kdo vylít, tak jako příkra Berry, Hovorka, že jo, od Hovorky, jo, to asi nikdo nečekal. To jsem zapomněl. Ale jo, Kachyňa taky, že jo, ten prostě tak jako nenápadnej, ale dostal se prostě během, stal se z něj opravdu jako back extraligovej, ale já bych měl říct jako jenom jednoho hráče, pro kterého bych měl hlasovat v té anketě, co vždycky vyhlašuje redakce, tak to bude za mě prostě Guli, i kvůli těm mimo hokejovej, mimo jako ten hokej, že prostě si viděl, že fakt to byl lídr té kabiny, všechno, jo, myslím si, že poslední dvě sezony to nevyhrál jenom kvůli tomu, že Pecháček tu vždycky vyhrál bodování, jo, letos prostě Pecháček bohužel nehrál, protože byl zraněný, ale já prostě mám zase jasno, že Guli, protože to si prostě viděl fakt jako lídra, jo, a samozřejmě ostatní, jako opravdu ten tým víceméně všichni, tam by si mohl pochválit asi všechny, no, ale jo, zase, že jo, Pepa Koláček podle mě teď v playoff jako ukázal, že může být jako jednou ten tahoun a může to být jako hráč, který bude dělat prostě 30 bodů v extralize, no, normálně. Ale kdybych měl říct jednoho, tak Guli. Já s tebou, Jirko, souhlasím, já taky řeknu Guliho, protože už bych se tady opakoval, že to, jak letos spojil tu sezonu, tak to bylo balzám pro duši to sledovat, že to byl ten Guli z těch sezon, kdy hrával za Plzeň, jako ani ne tak v bodech, ale tím, jak dominoval na tom ledě
vším prostě, jako bojovností a tak dále. A pak bych pochválil určitě Honzu Ordoše, který jako za mě jeden z nejlepších příchodů v extraligy jako celkově, že ta změna z Liberce mu hrozně prospěla. Hrozná škoda toho zranění před tu sérii Střincem, protože mít ještě jeho schopný, tak si myslím, že to mohlo taky dopadnout ještě úplně jinak. A budeme jedině doufat, že příští rok se mu ta sezona podaří stejně dobře a potvrdí to, jak těch 22 gólů, co letos střelil, protože to je naprosto skvělý číslo. A pak bych ještě souhlasil ještě jednou s Jirkou, a to Pepa Koláček, a to právě když si třeba srovnám s Dominikem Simonem, tak on tam ty nahrávky měl Pepa Koláček taky. A měl tam úplně stejný momenty, akorát jako hrál ve čtvrté lajně ještě s horšíma spoluhráčema, takže jako to je za mě další důvod, proč bych jako Pepovi Koláčkovi určitě dal příští sezonu mnohem víc prostoru, že v tom play-off hrál a celkově čtvrtá lajna s Tomanem a Popelkou hrála velmi dobře. Já osobně se rozhoduju mezi Ordym a Harrisem. O té top 4 je asi jasný, to nemusíme spekulovat. My už jsme to říkali v těch epizodách před. Bylo strašně znát, nebylo to teda tak znát v playoff, ale bylo strašně znát, když jsme hráli s Harrisem a bez něj. Ten tým prostě šlapal mnohem líp, když byl v sestavě, takže tohle z toho mě překlánil k Harrisovi, ale Ordy to, co předváděl okolo té třetí čtvrtiny sezóny, to bylo skutečný. To byla prostě Ordymánie a to byl jednoznačně náš nejlepší hráč. Takže já hlasuju pro Ordyho, ale jak jste říkali, nesmíme zapomínat ani na všechny ostatní těch hráčů. Tam byla celá řada. Vojta už to taky zmínil. Matěj Toman, ten hrál proti Třinci tu sérii taky naprosto famózně. Byl hodně vidět na to, že byl hráč čtvrtý řady, dal ten gól krásným švihem v tom čtvrtém zápase. Myslím, že to byl dokonce vítěznej. Takže Toman taky ukázal, že ten talent pořád má a že pořád je v něm potenciál, který může zlepšovat a doufejme, že ho je naplní. Jako já jenom, že jsem měl hodně na miskách vah, jestli mám dát Guliho nebo Kondele, jo? Takže ten Guli je tam u mě taky hodně vysoko. Jenom ještě krátce, prostě je skvělý, že tady skoro o všech můžeme říct, že vylítli. Jo? Takže jako ta sezona jako i tím letím vlastně můžeme být spokojení, protože ten celý tým, že tam je prostě, že každý něco v té sezóně ukázal dobrýho, že můžeme pochválit vlastně prakticky všechny a to je prostě dobrý základ do dalších sezón a je to skvělý, že i ty mladí kluci byli zapojení letos. Takže i trenérský tým, i bafuňáři prostě odvedli skvělou práci a když se nám tenhle tým podaří co nejdýl nebo udržet v co největším počtu, jakým je letos, nebudou tam moc velký nějaký změny, co bych tam viděl ještě na beka, nějaký příchod, ale jinak, když to udržíme takhle, tak si myslím, že to je do budoucna určitě krásné vyhlídky, dobrý vyhlídky a můžeme se jenom těšit na další sezónu. Tím bych ještě poděkoval Láďovi Čehákovi a Jirkovi Hanzlíkovi, který prostě za ten rok udělali s tím týmem velký progres. Jo, já jsem hrozně rád, co říká teď Vojta, abych na to zapomněl, kdy prostě ty keci, jak Čiák je trenér úplně k ničemu a není to dobrý trenér na playoff a takhle, všem zavřel hubu prostě za mě. A jsem už jako začínám být fakt alergický, když jako si někde přečtu, že jako jde za ním, že prohraješ 2-0, nebo to se přece nejde za, jako on tam není, aby ty góly dal, jo? Ať se na mě nikdo nezlobí. Prostě myslím si, že jsme tady podepsali dobrý trenéry, jsem rád, že to tu mají na 3 roky, hlavně se nebojí prostě dávat příležitosti těm mladým, kdy ten Pepa Koláček prostě hrál to playoff, jo, nevymýšlel se tam, kdo tam naskočí, jako, ať jako já nemám úplně rád takový to hitování na modráka, tak teď si to taky zkusím, tak prostě Hanzl by za něj neodešel, ten by tady byl a Koláček by hrál v Litoměřicích. To mám taky a Chlubna asi taky, jo. Prostě jako líbí se mi, že jim tu příležitost dál a my z toho budeme prostě těžit. Pro většinu těch kluků to bylo první playoff, nějaký jako větší extraligový, takže jak říkám, já věřím, že prostě máme tady dobrý trenérský tým a věřím prostě tomu, že se ten systém ještě víc jakoby do toho kádru zakoření, který tam do něj dostávali celou tu sezonu a bylo vidět během té sezony, že to drhlo prostě ty naše výpadky pětiminutový, třetinový, kdy jsme nebyli schopni udržet ty vedení, tak prostě stejně si myslím, že jako příští rok to bude lepší, že tohle tam nebude a že prostě budeme hrát vejš prostě a doufám teda, že se změní systém a že bude jedno, jestli bude čtvrtý nebo šestý, ale věřím prostě tomu, že příští rok začneme rovnou ve čtvrtfinále, ať bude jakýkoliv systém. To jsme ještě vlastně připomněl tímhle s tím,
že to taky stojí za zmínku, že přeci jsme měli velký problémy s přesilovkou v sezóně a teď jsme měli v tom playoff, nebo před, už to bylo před playoff, než začalo i v playoff, jsme měli ty přesilovky naprosto jako skvělý. Jo. A to je prostě, tam se povedla velká změna k lepšímu a to jenom dokazuje, já si to teda myslím od začátku, a nikdy jsem ani nějaký velký spekulace a prostě proti Čihákovi neslyšel, takže to je další vlastně skvělý příchod, je ten Čihák tady předved jako obrovský kus práce. Už jenom mě už si získal hned od začátku tím, jak rozdělil ten ice time jako na ty všechny liney a že prostě dává příležitost tak nějak všem podobnou. Samozřejmě první linea a ty speciální týmy tam jako mají ten ice time větší, to je logický, ale jinak už tím, že dával mnohem větší prostor těm mladým a Guli vlastně to s ním jede tuhle tu taktiku a je s tím spokojený, takže to už jenom to, že i toho Guli ho vlastně nakopnul, takže jako Čihák, klobouk dolů a další skvělý příchod vlastně. Ligové okénko teď trošičku pošleme k ledu, to budeme probírat až příště. Pojďme se podívat na spekulační koutek. Tak kdo by měl skončit, kdo by měl přijít před příští sezónou? Máte nějaký spekulace? Jenom řeknu, kdo tady má smlouvu do konce letošní sezóny, tak je to z obránců Gulaši a z útočníků Vopelka, Přikryl, Koláček, Chlubna, Toman, Valský a Simon. Tak těmhle hráčům končí k 30. dubnu smlouva. Co já vím, tak Pepa Koláček v průběhu roku podepisoval smlouvu na 2 roky, což si myslím, že se neoznámilo, ale ten by měl být podepsaný určitě. Nevím, jak je to s našimi dalšíma mladýma klukama. Myslím si ale, že minimálně Matěj Toman by si tu další smlouvu zasloužil. Tomáš Chlubna si myslím, že taky. Přikryl, že jo. A Filip Přikryl by měla být za mě absolutně priorita podepsat, protože ten letos udělal neuvěřitelný pokrok a to jeho zavážení puku do pásma, na to je radost pohledět, ten jeho pohyb a celkově vedení puku, jako byla by hrozná škoda, kdyby tady dál nepokračoval. Když vezmeme, co jsem slyšel, tak do útoku, že jako vyloženě se bere jako hotová věc, Ondra Kovařčík z Jukuritu, mistr Střince, jeden z velmi dobrých šikovných bratrů, který by měl k nám přijít. Další jsem slyšel Marka Zachara, který by měl přijít z Liberce a já ho považuji jako takovou mladší náhradu za Valdu. Já osobně k němu mám jako výhrady k Zacharovi, protože jako hezky se na něj dívá, ale ta produktivita je nic moc. A pak samozřejmě brankoviště, to tady asi v Budějcích řeší každej. Každej ví, kam by měl Rachovi najít. A akorát Rachovi na to neví. Vole. Akorát Dominik to neví. A Když mi nepřijde teda úplně fair od vedení, jestli to tak je, jo, jako to jsou spekulace. Jo, ale hele, já bych do toho tolik nehrabal, jo, počkáme si, co bude. No, to, že tady někdo něco říká, já bych to neřešil, jako, jo, to, že prostě tady se mluvilo o Liberci, teď se mluví o Brně, pak se mluví o Finsku, pak se mluví o Kazachstánu a pak jako je rozhovor s Rachovinou, který řekne, že ani nemá agenta a o ničem takovým neví. A smlouvu tu normálně na příští rok má, takže já bych to bral tak, že ji tu má, prostě. Co jsem dneska vyšel rozhovor s Jirkou Novotním, tak říkal, že v úterý proběhnou s hráčema pohovory a tam se ty golmani se to dozví jako první, jak to bude. Takže my tady samozřejmě můžeme jenom spekulovat, ale pak očekáváme někde v úterý, středu třeba, že by se mohlo vidět víc. Já osobně si myslím, že Milan Klouček je určitě podepsaný a ty spekulace o odchodu Hrachoviny si myslím, že jsou na něčem podložený, ačkoliv ten klub určitě jistý není, tak si myslím, že Hrachovina odejde a příští rok tady budeme mít dvojici Klouček, Strmeň. Já ještě k těm spekulacím, tak se hodně mluví o tom, že bychom měli vyplatit Blaina z Hradce, jako v obránce. Pravák, jako myslím si, že pokud to teda uděláme, budou v Hradci hodně kyselý a je to pravák, takže za mě, my nemáme že jo, praváky v obránce a jediný, který tu je, tak je dost možný, že taky se sebere a půjde někam do Ameriky, když já doufám, že ne. Jsem slyšel, že Hovorku chce Boston. No, tak to doufám, že nepůjde, protože ta nemá šanci se prosadit. A z těch hráčů, který... No tak jako víš co, to je tým, který chce být nahoře, já nevím, no úplně. Jako vím, že tady jsem jezdil právě Milan Jurčina, takže vím, že jako ten Boston tam ten zájem určitě je, jo. Ale z obránců teda nemá podepsáno jenom Gulaši, tam jsem spekuloval o tom, že je měl jít zpátky do Brna. Teď jsem ale zase zaznamenal, že prej to ještě není jako vůbec rozhodnutý, že se s ním možná i bude jednat.
za sebe říkám, že jako popravdě nevím. Jo, v tom playoff jako dobrý byl, ale viděl jsi tam taky jako, no je to prostě hráč dozadu, no. Jako určitě ta defenzivní činnost je fajn, ale ta podpora nějaká útoku nebo to, já nevím, jak když vidím, jak na něj jde nahrávka na střelu z první a on buď nevystřelí, anebo to tam pošle jako 20 metrů od brány, tak prostě, jako rozumím tomu, pokud by ho chtěli podepsat, rozhodně tam musí podepsat za menší peníze, než za kolik tady hrál, protože se přebírala jeho smlouva z Brna, kterou tam podepisoval někdy po těch titulech. A z těch útočníků já bych podepsal si všechny a váhal bych u Opelky, u Simona a váhal, jako chápu, proč se asi teda nepodepsal ten Valda, vzhledem k tomu, jako co má přijít za hráče nebo o čem se teda spekuluje, tak bych tomu i rozuměl. Na druhou stranu prostě vrátím se ještě k tomu Simonovi, že to prostě jako za mě není hráč na třetí, čtvrtou lineu a má to být do první dvou line a jako nevím, ale když víš, kdo to zhrál v první line, v prvních dvou lineách, má přijít Ondra Kovařčík, takže jako já bych se s tím rozloučil. A u toho Lukáše Opelky je to prostě taky těžký, je to odchovanec, ale že jo, obě dvě sezóny, poslední, co tady hrál, tak se rozehrál a pak přišlo bohužel zranění, což prostě to jako, nevím, no, jako v čem to může být, protože pokud to vypadalo, že prostě bude hrát, že jo, že to je dobrý a prostě boom a vypadl z toho na dva měsíce. A je to jako prostě těžký, jo, do čtvrtý line je asi dobrý, nevím, uvidíme, necháme to. Já myslím, že právě tyhle ty hráči, co nemají ty smlouvy, tak to se dozvíme tenhle týden hned, jako kdo bude pokračovat, kdo pokračovat nebude, takže uvidíme. Já teda ještě k tomu Valdovi, já musím teda za mě říct, já dneska jdu nějak asi proti proudu, ale mně se teď Valda poslední dobou docela líbil, jako jak hrál. Jo? Jako mně se taky líbila, jenom že rozumím tomu, že třeba z důvodu věku, jasně, že pokud se tam jako nemůžou shodnout na tom, že on by chtěl dlouholeto a oni mu chtějí dát na rok, no, jasný, tak tomu jako rozumím, ale já bych ho to jako taky chtěl ještě vidět, protože hrál to, jak dobře, hrál skvěle za mě, obětavě, jako, hodně vidět v pozitivním slova smyslu, takže no, jako... No právě, no. Já bych ho to jako chtěl vidět, ale že rozumím tomu, pokud se neprodlouží. No jasný, no. Rozhodně to není hráč, kterýho bychom se museli zbavovat, jo? Jako, že z výkonnostních důvodů to si nemyslím, jako, že... Mně se prostě teď jako hráč líbil, byl fakt jako hodně vidět a má tu svoji kvalitu, přehled jako s tím věkem, to je všechno spojený. No. Tak uvidíme, jak říkáte, hledajte, nemá cenu spekulovat, tenhle týden, tenhle během podle mě 14 dnů se dozvíme ty největší změny, které budou letos, protože já si nemyslím, že letos ten kádr budeme nějak jako brutálně měnit. Za mě by to chtělo přivést fakt nějako kvalitního jednoho, spíš dva beky. Jo, tam si myslím, že máme největší jako největší, ne slabinu, ale prostě prostor pro zlepšení toho kádru. Jinak v útoku jako samozřejmě nějaká změna proběhne, ale za mě bych chtěl, aby jsme ten tým udrželi co nejvíc pohromadě jako letos, protože si myslím, že jako celek to fungovalo skvěle. Ještě proběhla nějaká spekulace, že by měl přijít Jirka Smejkal. Zase se mi samolá hlava je, ale to jsou opravdu asi jenom spekulace. Těžko říct, nevím. Já jsem zase zaslech, že s Jirkou Smejkalem se bude mluvit, ale že se neví, protože on má, že jo, on podepsal loni do NHL, ale moc samozřejmě neodehrál, měl dvoucezný kontrakt, hrál v AHL, takže jako jestli se bude vracet, že s ním jako určitě budou mluvit, ale tam prostě on může, on jenom kolik, on je stejně starý jako Ordy, ne, se mi zná, 96, že je taky, tak jako ten může jít ještě v klidu hrát někam do Švédska, do Švýcarska, do Finska. Jo, jako kdyby se vrátil, bylo by to fajn, no, ten útok, jako celkově si myslím, že příští rok ten útok bude fakt hodně silnej a jak jako mluvil o těch obráncích, pokud zůstane Hovorka a přijde ten Blaine, tak si myslím, že to už bude prostě ta obrana taky dost silná a já bych se ještě chtěl teda vyjádřit k těm golmanům, k čemu se tady vyjádřil Vojta, podle mě teda jako není nikde napsaný, že jako já rozumím tomu, proč se podepsal Klouček, jo, prostě tady chápu, že nepanuje spokojenosti, že hrášek po prodloužení smlouvy dvě sezóny po sobě je prostě přechytaný druhým golmanem. Jako. A to, jako, kdo to nechce vidět, jako to je jeho chyba, ale prostě ty čísla nemá. Jo, pak na mě taky úplně nepůsobí dobře ten jeho rozhovor v tom e-sportu, kdy on jako řekne, že tam nebyla důvěra. Jako já nevím, jo, jako on odchytal stejně 39 zápasů a prostě ty čísla neměl lepší než ten Strmeň. Jo. Měl dobrý začátek té sezony, ale pak to šlo dolů. Prostě ty výkony tam nebyly, pouštěl plno laciných gólů a jako já nevím, co chce, jako prostě pokud tady máme mít golmana, který si stojí na tom, že prostě odchytá 45 zápasů, ale tak prostě na to musí mít výkonnost, jo. V playoff samozřejmě chytal dobře, to je fajn a to si myslím, že je právě i to, že nakonec se můžou rozhodnout, že ho tu nechají a že prostě Klouček nebo Strmeň půjdou prostě na rok ostovat pryč, protože mu ta smlouva tak jako tak končí příští rok Hrachovinovi, jo. A samozřejmě určitě to nepůjdou cestou toho, že by ho vyplatili, to je si myslím hrozná blbost. Jak říkám, on jako o ničem neví, že by měl někam jít.
sám to říkal, vím, že se to hodně řešilo i jako, že prostě lidi něco říkají, on o tom neví. Padal tam ten Liberec, což to byl jako totálně asi výplot jako nějakého Vocasa, protože tam už teď mají tři gólmany. A já nevím, já jako rozumím tomu, že se jednalo s Kloučkem, protože ty výkony Hracha prostě nebyly. Na druhou stranu, jako jestli se máme zbavit Hracha a přivést Kloučka, zase ať se jako na mě někdo nezlobí, ale já v tom nevidím nějaký jako posun v brankovišti. A když slyším, co se má přicházet jako za hráče do pola, nebo o čem se jako mluví, ono ve finále z toho bude jenom půlka pravdy, že jo. Taky tady má mít údajně podepsáno Lantoši, ale ten řeší zahraničí, ale jinak je tady podepsaný tady, kdyby to nedopadlo, jo. Takže prostě uvidíme, ale jako mně přijde, že ten útok nebo to pole je posilování fakt na to, aby jsme klidně o ten titul hrát mohli, ale jestli se zbavíme Hracha a budeme to mít Kloučka, tak jako já vím, jo, hodnotím někoho, kdo ani ne to, ale právě že ani nedělal pořádně jedničku v extralize, takže jako já v tom nevidím úplně, je to jako risk, jo, hrozný. Tak teď jsi mi to na závěr úplně celý sebral, protože já jsem tohle jsem chtěl řešit já. Teď je to adekvátní náhrada za jako, že když se teda zbavíme Hracha, tak jako očekával bych ještě někoho, jako nechci proti, nemám nic proti Kloučkovi. Já bych to možná uvedl trochu do kontextu, protože já jsem slyšel, že ten Klouček je jenom krátkodobý řešení a přes příští sezonu má přijít Hrubec. Jo, no tak tohle jsem slyšel taky, že Hrubec nedodrží smlouvu, příští rok má končit v Cugu nebo kde je. V Curychu, jo, prostě v Alvech. A tohle jsem slyšel taky, no, jako, ale já jsem teda zase slyšel, že on má být jako dlouhodobý, že tady mají být potom Hrubec a on, jo, ale to jsou prostě spekulace, ale jak říkal Voko, jestli je to adekvátní náhrada. Pro základní část to podle mě adekvátní náhrada je, jako, ale je podle mě otázka jako na jo, to. Jo, jako je to, dejme tomu, můžeme, nevím, jako říct, že jsou to dost podobní kvalitativně brankáři, takže jako aby tady byl takovýhle tlak na Hráška před playoff kvůli tomu, že přijde Klouček, který si myslím, nevím, je to podle mě Pražďáka uhoď, že by to bylo nějaký extra posílení. Budu rád, když se budu plét samozřejmě, jo. Ale nemyslím si, že udělat takovýhle tlak na brankáře před playoff, nevím, jak to bylo, všechno jsou to spekulace, ale na každý šprochu pravdy trochu. On si teď bere vlastně Edova dceru, že jo. Takže ten podle mě chce tady být v Budějcích co nejdíl, snad tady údajně staví barák, jo, takže tomu se jako určitě odcházet nechce, si myslím. Na druhou stranu ty výkony měl, chápu vedení, že s tím něco chtějí udělat, ale jak říkáš, no, on nedělal pořádně ani jedničku v extralize, jako jestli je to vůbec adekvátní náhrada na to, že bychom se potřebovali Hrach zbavit za každou cenu jako místo Kloučka, to mě moc nevoní upřímně, jo. Já bych to bral z toho pohledu, že prostě Hrachovina za ty peníze, co tady má, za to absolutně nestojí. Když přijde Klouček, který ty čísla v základní části bude mít minimálně, prostě nevěřím tomu, že je bude mít horší. V zákonitě si myslím, že musí mít jako lepší, protože prostě ty pokročilé statistiky měl v základní části Hrachovina příšerný. A když to vezmu z toho pohledu, jak ten tým na mě působí s tím, když je za nima strmeň, jako prostě větší golman, tak si myslím, že s Kloučkem vzadu by to mohlo fungovat ještě líp, protože myslím si, že Klouček je lepší golman než strmeň. A pokud do sebe dokáže dostat ten potenciál, který v sobě měl a bude mít tu důvěru, tak si myslím, že můžeme mít velmi kvalitní jedničku v něm. Já myslím, že ono taky u toho Hrachoviny, že jsme taky hodně ovlivněni, že o tou sérii s tím Třincem, která byla fakt jako povedená, no, ale to je prostě, co jsme říkali, jo, tak prostě můžeme tu mít jako golmana, který tu bere nad standardní peníze, ale chytá ti a budeš se spolíhat na to, že bude chytat měsíc a půl, nebo jak dlouho trvá playoff, 2 měsíce. Jo, jako já úplně nevím, jestli je to ta cesta. Prostě říkám, no, bude, jako vyřeší si toto vedení, vyřeší si to ten Jirka Novotný, který, jako takhle, říkám, já furt si říkám ten Klouček, jako oni budou třeba v té základní části, to bude stejný, třeba bude ta základní část víc rozložená, že 2 zápasy Klouček, 1 strmeň, jo, že prostě víc to rozložený na 2 gólmany, pak nechá chytat Kloučka, ale prostě zase jsme viděli ten Hrachovina, že to v tom playoff umí. A my to podle mě prostě, jako v obě dvě ty cesty jsou takový hrozně rizikový. Jo? Buď jdeš do rizika s tím, že se budeš spolíhat na to, že přijde Milan Klouček a prostě tu udělá životní sezónu, což se prostě stát může, on je furt ještě relativně mladý na golmana, je mu nějakých, já nevím, on je 98 ročník, ne? Takže on je jako relativně mladý na golmana ještě. A může se to prostě povést, nemusí, je to jako hrozně, hrozně těžký s těma golmanama, co říkal Vojta, ty hráči působí prostě s větší jistotou, když je za nima velký golman, takže i tohle může být jako nějaká ta cesta. Zase o další věc, že ten Standa Hrubec ho taky zná, toho Milana Kloučka, takže jako může vědět, co od něj čekat.
Ale nevím, no jako já hlavně doufám, že to nedopadne tím, že budeme vyplácet jako zase dalšího golmana, jo, že prostě pokud už ten hrášek půjde, nebo jako takhle, kdyby ho nikdo nechtěl, tak to ať tu radši je a udat jako hracha, udat Strmeně nebo Kloučka prostě na rok hostovat někam do pralesa. To radši tohle, protože než aby jsme zase vypláceli golmana, který pak stejně půjde chytat někam do extraligy, to je podle mě blbost, jako jo. Takže jako jestli to dopadne tak, že hrášek končí, tak to musí dopadnout tak, že půjde do jiného týmu, který prostě veme jeho smlouvu, no. Já jenom, abych jako to uvedl na pravou míru, já si nechci úplně zastávat nějak hráška, prostě ta sezona nebyla příliš povedená, co si budem. Druhá po sobě. No, jako, takže já neříkám, že to není úplně na výměnu, a jenom se pozastavu nad tím, jestli je to na výměnu za Kloučka. Budu rád, když to bude jako samozřejmě povedený tah, a až mi napadla myšlenka, aby to nakonec neodsral Strmič, jo. To se taky může stát a prostě taky je to vůči němu takový, on tady pokornej, že ho dělá dvojku, nic, ne, prostě taková skvělá dvojka, dá ale, se říct. Ale jo? To se ještě prodloužil. No jo, takže by bylo taky blbý, jako zase se zbavil. No prostě tohle asi už my tady nevyřešíme, prostě necháme se překvapit, jak to dopadne, no bude to zajímavý sledovat. Další možnost je trade, že jo, prostě výměna s nějakým extraligovým klubem, který potřebuje golmana, tak kdyby tam nějaká nabídka nebo nějaká adekvátní náhrada byla, tak proč ne? Třeba. Tak mluvilo se i o Hradci Králové, že ten taky bude schánit golmana, jestli řeší ten Blaine, no, je to jedna z možností. A vlastně potom ještě co, já jsem se na to vzpomněl až teď, že ono to prý taky úplně potom není dobrotu v kabině, když ten hrášek právě nechytá, jak chce jako furt chytat. No. A to mě jako na něm asi, jako ne, že vadí, no jo, vadí mi na něm prostě jako nejvíc, že jako tady vyžaduje chytat prostě skoro všechno, to jako, ať se na mě nezlobí, ale tak jako kdyby ty výkony měl, že jo, tak Frodlo to všechno chytá, koní se ale načísla Frodla a načísla Hrachoviny. Dva roky po sobě prostě ve všech statistikách z těch jedniček jako, jako je horší už jenom ten golman Kladna. Jo, jestli jako někdo říká, jako zastánci hráčka říkají, že to je o obraně, ale jako tak jako Plzeň má lepší obranu, nebo Boleslav měla letos lepší obranu. Podle mě teda ne, podle mě tam nebylo jako tolik týmů, který měl tak lepší obranu, že by ten golman musel být jako předposlední zase z těch golmanů, co odchytají 25 zápasů, dostal pod sebe jenom dva asi, jo. To je prostě jako blbě, já jako rozumím tomu, že když ten, já prostě rozumím tomu, jestli k tomu dojde, tak tomu rozumím, ale souhlasím s Vokem, že jako úplně nevím, jestli sem přichází adekvátní náhrada, no. Ten Šimon Hrubec by to byl, ale nevím u toho Milana Kloučka. Jo, zase prostě, ať jsme fair, tak jestli se to stane, tak to můžeme zhodnotit příští rok v prosinci třeba. Jo, teď jako taky asi není úplně fair to řešit. Je fakt, že Milana Kloučka jsem letos viděl na Sprengleru, kde se mi zdalo, že chytal dobře. Já myslím, že se to v nejbližších dnech dozvíme a tuto spekulaci rozštípneme a uvidíme, no. Necháme se překvapit. Tak pak ještě do útoku se spekulovalo o Lukáši Jaškovi, který teď spadnul s Oskrhamem. Nebo jak to budu se muset Ordio opět zeptat, jak si to vyslovuje. Tak teď spadli z nejvyšší švédský soutěže a taky tam určitě zůstávat nebude a jeho jméno taky padlo, ale taky samozřejmě to bylo i další s Robertem Lantošem, takže já pochybuju, že bychom tady měli dva typologicky stejný hráče, takže uvidíme, který z nich se potvrdí a zda vůbec jeden z nich. Já bych byl rád, kdyby si aspoň jedno jméno, co jsme tady řekli, tady objevilo. No, tak ten Kovařík, ten je jako jistý. Jo, ten jo, no, samozřejmě. Ale ten Lantoši to právě spíš jako nebude, no, to jsem se právě teď bavil jako s některýma lidma, co to mají jako tohle a on tady jako měl být, ale pak prostě jak zahrál dobře, tak je tam nějak Švýcarsko. Má tam lepší nabídky. No, je tam Švýcarsko, ale v Česku by byl tady, ale asi to bude zahraničí určitě. On je teď zájem velký, ten si může vybírat, takže u toho si taky nemyslím, že by měl přijít sem, ale jako proč ne, přijde, že jo, ale úplně to nevidím, no. A pak každý rok se dělá výprodej na Slovensku těch skvělých Kanaďanů, co tam mají, tak taky bych mě nepřekvapilo, kdyby se Jirka Novotný pokusil nějakého druhého Brenta Harrise, protože to bylo taky majstrštyk. To každopádně, jako já jsem Harryho jsem dneska ani jednou nezmínil a musím teda s Vojtou souhlasit, že obrovský super příchod. Jo. Tak jdeme si slavnostně vyhlásit výsledky typovačky. Dneska si vyhlásíme i typovačku fanoušku a tou začneme. Tak na čtvrtým a třetím místě, teda dáváme odměny za první tři místa, tak mezi třetím a čtvrtým místem byl rozdíl jediný bod, takže velice těsný, ale na čtvrtém místě se 108 bodama skončil Duck. Na třetím místě a prvním s odměnou máme Sturnuse s
se 109 body. No a o první místo se přetahovali Lime a Marty J. Nakonec Lime, který vlastně ve většinu sezóny tak vyhrál o 11 bodů se 132 a Marty J. byl na druhém místě se 121 body, takže tady tři fanoušky, šampiony budeme kontaktovat v nejbližších dnech a domluvíme se s nimi na nějakým předání cen. Určitě sledujte i naše sociální sítě, protože se to tam všechno objeví. Velká gratulace a jste pašáci, šikovní jste byli, pěkně jste typovali a příští sezonu zase bude typovačka, tak v tom pokračujte určitě s náma. Gratulace, sice nevím, jak jste typovali, protože my vidíme jenom body, Voko to asi viděl, nevím. Ne. Tak, když jich mají dost, tak byli šikovní, že jo? Ale jo, gratulace. Tak když někdo vyhraje, tak je šikovný. Ne? A teď naše výsledky. Tak na... Ježiš. Čtvrtém místě... Mám se bát? Na čtvrtém místě Pajky s 11 bodama. Ty vole, já nejsem poslední, tak já už jsem vítěz, ty vole. Jakmile, to je pro mě vítězství, jak nejsem poslední. Na třetím místě Voko s 16 bodama. Ale na mě dobrý. Jirka měl 18 bodů. Vojta měl 18 bodů, takže máme remízu na prvním místě. Ale měli bychom nějak nějaký kvíz. Kvíz, že jo, přesně tak. To si dobrý comeback, jo. Měl si se, no to jo, to si stal mrtvej. To playoff mi to pěkně posralo, no ale. Kluci, každopádně vám gratuluju, taky jste šikovní, jo. Děkujeme. Vyhrajete. Aby to Jirkovi nebylo líto, že jsem ho nepochválil. Vyhrajete ode mě dobrý pocit a diplom. A já vám každému dám plechovku Budvaru, ať neřeknete. Tak jo, máme tady závěr dnešní epizody. Ještě než se rozloučíme, tak si řekneme, co nás čeká v následujících týdnech a měsících tady na Champion podcastu. Chystáme pro vás řadu speciálních epizod, chystáme se bavit o pravidlech ligy, o systému ligy, o tribunách, chystáme nějaké rozhovory, podíváme se i na mistrovství světa, shrneme si v rámci nějakého dílu i celkovou sezónu extraligy, takže tam bude čas na ligový okýnko. Myslím si, že se máte na co těšit a určitě nebudeme během okurkové sezóny mlčet, takže děkujeme za podporu celou sezónu a sledujte nás dál. Mě teda mrzí, že jsme tady, dneska už jsme hrozně dlouhý, jo? Že jsme tady neřekli úplně všechno, co jsem si tady jako poznamenal, neudělal nějaký poznámky, například, že byla rekordní návštěvnost letos. Za to všem divákům, samozřejmě fanouškům taky děkujeme, že prostě ukazovalo se, že to Budějce, že jsou prostě hokejový město, tady jsme prožívali ty při playoff malý takový budějický Nagano, že jo? Škoda, že nebylo dotažený do konce. Takže určitě tohle jsme nestihli probrat, potom poděkování klukům ze skupiny Motoráci za skvělý chorea, který letos ukázali a předvedli. No je, bylo toho dneska víc na probrání, ale nechceme být už moc dlouhý, takže já se s váma loučím, děkujeme vám za vaši přízeň a budeme se těšit určitě na další epizody a že nás budete stále poslouchat, sdílet a děkujeme vám za vaši pozornost a mějte se zatím hezky a čau čau. Taky velice děkuji za každého posluchače a příští rok se uslyšíme. Já se přidávám taky s díky všem, kdo nás poslouchají, kdo nás podporují, sdílej a komentují nám videa a určitě se pokusíme o nějaký ty rozhovory. Myslím si, že teď na to bude prostor, samozřejmě budeme muset najít nějak, hráči mají dovolený, pak jim začne letní příprava, takže ale věřím tomu, že bychom mohli aspoň jednou měsíčně něco vydat. Uvidíme, jak se dohodneme a takže sledujte určitě sítě, sledujte YouTube, sledujte Spotify, kde to všechno bude. A mějte se a možná se s některými uvidíme na reprezentaci a samozřejmě třeba i na mistrovství světa. Tak čeká nás to ještě docela dost v tom hokeji, škoda, že už to není motor, ale příští rok se to třeba povede. Motor forever. A samozřejmě vás pozdravuje Pajky, hlavně faninky, takže čau. Pajky, ty bejku.